Vaše magnificence, vážený pane prorektore pro studium, pověřený zastupováním rektora, spectabiles, honorabiles, vážení členové vědecké rady, vážení hosté, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás přivítal na slavnostním zasedání vědecké rady Vysoké školy báňské Technické univerzity Ostrava, které se uskutečňuje u příležitosti oslav Dne učitelů. Spectabiles, honorabiles, vážená vědecká rado, vážení hosté, dámy a pánové, je mi velkou ctí, že vás mohu pozdravit a přivítat na slavnostní zasedání Vědecké rady Vysoké školy báňské Technické univerzity Ostrava, která se koná u příležitosti významného dne v České republice, Dne učitelů. 28. března si připomínáme narození Jana Amose Komenského. Je to rodák z Moravy, neměl lehký život, v dětství osiřel. Na gymnázium začal chodit v Přerově, později studoval na univerzitě v Heidelbergu a zajímal se o život v Evropě, navštěvoval velká města jako Amsterdam, žil v době 30leté války, působil v Polsku, v Lešně, ve Švédsku, nakonec se vrací do Čech a umírá v Amsterdamu, kde je pochován v kapli v Nardenu. Jaké bylo jeho dílo? Za svůj odkaz si vysloužil označení učitel národů. Věnoval se systematicky vzdělávání žáků, systematické výuce a své poznání z cest ze světa, z toho, jak poznával tehdejší poznání světa, tak stvárňoval do knih, které napsal. Připomeňme jenom některé, například Labirint světa, ale ráj srdce, nebo Velká didaktika, Didaktika magna, nebo Dveře jazyku otevřené. O co šlo Komenskému, jaké bylo jeho poslání? Zajímal se o systematickou výchovu dětí, vzdělávání žáků a dneska zpětně ho pokládáme za zakladatele pedagogiky. Zajímal se o to, aby výuka byla praktická, aby žáci získávali praktické zkušenosti během učení. Kladl důraz na jazykovou vzdělanost. Psal učebnice v češtině, v latině. A co je taky podstatné, ve svém učení vnímal ne důležitého učitele, ale žáka. Jak se odráží jeho odkaz v postavení dnešních vzdělávacích institucí, jak se odráží jeho odkaz v tom, čemu se věnují vysoké školy, čemu se věnujeme i my. Snažíme se o to, abychom měli co nejlepší sbor akademických pracovníků a aby všichni naši mladí učitelé měli možnost získat alespoň základní pedagogické minimum formou inženýrské pedagogiky. Snažíme se o to, aby výuka byla zajímavá, aby vedla k získání nejenom znalostí, teoretických znalostí, ale také praktických dovedností. Usilujeme o zavádění praxí do výuky, není to úplně snadné získat potřebné kapacity i v praxi. Snažíme se modernizovat výuku formou projektové výuky, motivujeme studenty k tomu, aby vyjeli i na praxi do zahraničí. Znalosti cizích jazyků je věčně živé téma, dovednosti, jazykové dovednosti našich absolventů jsou předmětem pozornosti jak zaměstnavatelů, tak nás a snažíme se najít co nejlepší atraktivní podmínky pro výuku cizích jazyků na naší univerzitě. Ten poslední vzpomenutý princip, ke kterému se Komenský taky upínal, se stal dokonce tézí boloňského procesu v rámci kreditového systému a jeho implementace. Bylo deklarováno, přecházíme od teacher-centered learning ke student-centered learning. Je vidět tedy, že jeho myšlení, jeho zamýšlení nad tím, jak by se měli lidé vzdělávat, bylo hluboké a jeho poznatky mají platnost dodnes, kdy si připomínáme 425 let od jeho narození. Je velkým bohatstvím naší univerzity, naší akademické obce, že v našich řadách máme osobnosti, které stělesňují jak pedagogické mistrovství, tak hlubokou znalost svých vědních oborů. Tyto osobnosti budou dnes oceněny udělením pamětní medaile Georgia Agricoli. Bude to jednak pan profesor Kamil Wichterle, který působí v oblasti procesního inženýrství,
a dále trojice profesorů, která se zasadila o vznik a rozvoj naší fakulty stavební. Letos je to 20 let, kdy byla založena fakulta stavební naší univerzity a v té době nebylo jednoduché vytvořit základní kolektiv akademických pracovníků, kteří by zajistili výuku všech etablovaných oborů. Základ tvořili učitelé fakulty honisko-geologické, které měli zkušenost s výstavbou dolů. A tak byli osloveni a byly dány nabídky působit na vznikající fakultě i profesorům, docentům, kteří působili na jiných stavebních fakultách českých vysokých škol. A tehdy vyslyšeli tuto nabídku dva profesoři, dva docenti z Vysokého učení technického v Brně. Jejich vklad do rozvoje fakulty, do rozvoje oborů, kateder, které pomohly vytvořit profil fakulty stavební tak, že je kompatibilní s ostatními stavebními fakultami v naší České republice, bude dnes oceněn udělením pamětní medaile Georgia Agricoli. Nechť tedy tvář Georgia Agricoli, která je otištěna na medaili a symbolizuje moudrost učení významného učence Georgia Agricoli, jehož dílo taky má vztah k naší fakultě. Je to 12 knih o hornictví, ale on se věnoval nejenom hornictví, on taky studoval medicínu a byl to, dá se říci, polyhistor. Nechť tedy jeho úsilí o poznání je taky vyjádřením ocenění jejich úsilí o rozvoj oborů, které se dnes pěstují na naší univerzitě. Vážení přítomní, dovolte mi, abych na závěr svého vystoupení pogratuloval všem nově jmenovaným docentům a doktorům, kteří dnes převezmou své diplomy. Chtěl bych jim popřát, aby je inspiroval odkaz učitele národů Jana Amose Komenského a aby se v jejich profesní praxi drželi oboru, ve kterém získali významných akademických titulů. Chtěl bych jim popřát, aby během svého působení naplnili odkaz ať už to vysokoškolských učitelů nebo vědeckých pracovníků. Děkuji vám za pozornost.